Česku vzniká nový film, kde do hlavních rolí jsou obsazeny influencerky, přesně jmenovitě Anna Schulz, Dominika Alagia, Crystal Shine, což já furt nevím, jak se jmenuje Crystal Shine, kámo, svojí jménem. Každopádně tyto tři slečny jsou obsazeny do toho filmu, který se jmenuje Cool Girl, a jdeme se podívat, co to vlastně bude, protože influenceři, kteří se cpou do takovéhle odvětví, mě vždycky strašně těší. Pokud máte zájem o tuhle mikinu, anebo stylovou čepici, můžete jít na první odkaz v popisku. Především, když třeba youtuberi se snaží repovat a myslí si, že jsou úplně frajeři, kámo. Nebo když se cpou třeba do filmu jako hlavní role. To bude bomba, vole. Natáčí se nový film Cool Girl. Romantická komedie nabídne tři konce. Tři mladé hrdinky, tři velké sny a jedna soutěž, která může být jízdenkou na cestě za jejich splněním. To je vychozí moment nové české romantické komedie Cool Girl. Tak z duše nenávidím romantické komedie. Jednak české komedie, extrémní odpad, sorry, ale české komedie jsou prostě odpad. A do toho ještě romantické komedie. Mně přijdou české filmy na jedno brdo. Oni si podle mě všichni, co to natáčí, řekli, no my můžeme udělat něco revolučního, co bude prostě nové, dobré, vtipné. No ale proč bychom to dělali, když ty vole na Babovřesky chodí taky lidi? Proč bychom to dělali, když ty vole na Nový Kameňák taky přijdou do kina lidi? Oni nemají důvod to měnit. Dokud něco funguje, tak se to prostě bude dělat, vole, takže nemůžem čekat, že to bude něco extrémně funny komedie, vole. Kterou nyní na motivy stejnomenné knihy Leny jasně natáčí debutující režisér Jeremy Tichy. Tam tak tohle hodně multikulty, ty vole. Natáčení bude probíhat do začátku prosince. S premiérou se počítá na jaře roku 2023. Takže tohle Crystal Shine, Anička Schulz a Domi Alagia. A absolutně, já si to absolutně neumím představit. Já doufám, že tam potom bude trailer. To mě zajímá. Kamo, co má s nohou? Proč má tady ukouslou kus nohy? Co to je za optický klam, ty vole? Kde máš nohu, Aničko? Hashtag vraťte nohu. Tak vidím, že na natáčení se dostavil i Jeffrey Dahmer, ty vole, borce chybí kus nohy. Klavíristka Anet, atletka Marta a taneční Setina stojí na startovní čáře dospělých životů s rozdílnými rodinnými či milostnými problémy. Ježíš, ne, to zase bude milostné problémy, no vlastně je to romantická komedie. Já se strašně bojím, jak to zahrajou. Já se hrozně bojím, jak to dostám se k tomu. Já si chci dočíst článek. Každá z 30 dívek se přihlásí do soutěže Cool Girls vírou ve vítězství. Postupně však zjišťují, že k tomu, aby si člověk uvědomil svoji hodnotu, je především třeba věřit v sama sebe. Tolik k nově vznikajícímu snímku, jasně, vzniká na motivy knihy, jasně. Romantická komedie je celovečerní producentským debutem Roberta Cejnara. Cílově skupinu filmu odpovídá i herecké obsazení. V hlavních rolích se objeví známé české influencerky Anna Schulzová, Kristýna Kotianová, tak už vím, jak se jmenuje, vole, Crystal Shine, a Dominique Alagia. Je tu něco ještě jiného krom toho? Anna Schulzová, která stvarňuje tanečnici Tinu, má za sebou již zkušenost z filmu Gump, pes, který naučil lidi žít. Co? Jenom jako fakt křoval. Všechno udělal on. No já když jsem byla mladší, tak jsem hrála kompars a jenom jako fakt křoví v seriálu a už mě to vždycky tak jako táhlo k tomu filmu celkově, vždycky jsem se hrozně chtěla někde zahrát, takže... Já se na to hrozně těším. Já si užívám, když někdo je trapný. Ne, to ne. Když je někdo trapný, tak cítím taky ten second hand embarrassment, vole, že se stydím za ně. A když je něco fakt strašně špatného, já si to užívám, kamo. Já miluji youtuberský rap, ty vole. Protože to je tak špatné a že to je úžasné. Já doufám, že to bude to samé. Takže tohle byla první role ve filmu. Všichni tam byli strašně milí, takže v moment, kdy jsem tam přišla a všichni se ke mně chovali hrozně hezky, tak to opadlo. Takže potom už to bylo takové přirozené. Jo, dobrý, tam už nemluví o tom. Dobře, počkej, je někde trailer na to, musí být. Cool Girl musí někde být, vole, nějaký trailer nebo cokoliv behind the scenes. Mě strašně zajímá, jak to bude vypadat. Jo, ona vydala vlog, podívám se na ten vlog potom. Dominika, co jsem nějak pochopil, tak je na konzervatoři, kde něco se zpěvem asi, protože byla v tom superstar a takhle. No ale máš zpěv a máš herectví, to jsou trošku jiné disciplíny. Jako samozřejmě obojí se učí na konzervě, ale tak když si vole na učňáků, máš tam elektrikáře a máš tam automechanika. Jako něco spolu asi zvládnou, ale úplně to neudělají, vole. Já se nechám překvapit, podle mě to bude úžasné. Ona už točí, vole, s tím Vláďou Housk. To už je trošku mimo téma. Každopádně pamatujete si, jak Anička byla hrozně naštvaná, že někdo tahá její soukromí. Proč se furt zajímáte o to, s kým jsem? Taky Anička. Proč furt taháte moje soukromí na internet? Taky Anička. No, proč asi, že? Počkej, já jsem chtěl skipnout ten začátek, ale když tu budou spolu, mě to zajímá, ty vole. Takže dobré ráno. Tyhle vlogy asi budou trošku jiné, protože mám tebe. A nákup chleba! A jdeme si udělat společnou snídaní. A můžeme se vrhnout na první vlogmas. Já absolutně nic proti Aničce a panovi Vláďovi, jak se jmenuje, nic nemám. Osobně proti mně nemám. Ale viděl jsem TikTok Vláďi Houšky. Když volá s holkou a ta ho chce doma.
Kámo, jenom bych rád řekl, že tohle to má jakože 100 000 lajků, jo. To má jakože 100 000 lajků, tak se podívejte, co potřebujete v Česku na 100 000 lajků na TikToku. Pojď ho ven s náma! Pojď ho s náma ven! Haló. Pojď ho ven! My přijedeme k tobě a domluvíme se, jo? Ne, my už nepřijedeme. Jo? Ne, my už nejedeme. Ne to! Promiň. Pojď ho ven! A teď dáme ještě druhý TikTok. Bratr Cholerik. Kdo tam? 70 000 lajků. Kdo tam? Až mi z toho, kamo, prostě spadl internet, chápeš? Máte pro mě nějakou zásilku? Au! Co? Kdo tam? 100 lidí z toho chutí. Někomu se to líbí. Očividně se to někomu líbí, když to má 170 000 lajků. Já zkusím zase úplně růžový. Cože? Oranžový. Viď? Růžová. Já udělám asi tohle, viď? Ty si máš stresy, chrable teda, trable, chmury a neřešti. A proč lidi tahají moje vztahy na internet? Jdeme si to zopakovat. To je fakt děcko. Ne, oni jsou prostě v tom začátku toho vztahu, kde ta největší zamilovanost. To je úplně normální. To každý začátek vztahu má tohleto. Každopádně, co mě udivuje, je, že ho dává do těch vlogů, protože hádejte co? Oni spolu nebudou navždy. Oni se rozejdou. Takže zase to potom bude. Netahejte už, že jsme se rozešli. My si to potřebujeme vyrovnat. Tak on do těch vlogů ani nedávej, děkuju. Připomeňme si tuhletu část. Řadu kluku a mám tak dvě kamarádky a nevidím na tom nic špatného, že prostě celý svůj život jsem se spíš bavila víc s klukama, hodně blízkých kamarádů, kteří jsou prostě kluci, jenomže na základě toho se odvíjí prostě spekulace o tom, s kým se táhám, kým se bavím, co s kým mám. V životě jsem neměla přítele ani nic tomu podobného. Spochybňovat to, jestli v nějakých 23 nebo kolik je letech neměla přítele, nebudu. To mi je jedno, vole, jestli měla, neměla přítele. To je tak extrémně pokrytecké. Ty chceš, aby lidi neřešili, jestli máš vztah, ale pokaždé, když jsi s nějakým klukem, nebo dokonce máš nějaký ten vztah, tak jim to tlačíš do krku takhle, vole, a snažíš se jim to narvat. Tak buď to nechceš, aby to lidi zajímalo, tak to nedáváš ani na ty sítě, anebo, vole, chceš, aby to lidi zajímalo, tak to dáváš na sítě. Ona nechce, ale dává to na sítě, ona dělá opak, vole. Vzácný pohled na influencerky bez instagramových filtrů a make-upu. Kochejte se. Ještě dej prosím tě víc na hlas tu hudbu, já slyším tvůj hlas, to nechci, dej víc na hlas tu hudbu, že? Já bych strašně moc chtěl vidět, jak hrajou. Spoustu nočních natáčení a i přesto, že jsem se toho z začátku hrozně bála, tak jsem si to strašně užila a hned bych to vrátila zpátky. Ok. To bylo, když se dělal jsme. Rodinná dramata, co se nám děje v životě a to soutěž. Debutující producent herec Robert Cejnar z filmu Něžné vlny. Tohle je Robert? Nebo to chápu blbě? Dneska jsem tady po dlouhé době sama. Jo, dobrý, to už je konec. Hrál někdy nějaký youtuber, vole, ve filmu? Fety byl někde ten veterinář, ale to měl nic. Porty byl v Policii v akci. Jo, to si pamatuju, to se hrozně... Protože někteří lidi si myslí, že Policie v akci je reálná... Nevím kam, dokument, nebo co to je, ty čo. Oni si reálně mysleli, že prostě Porty, že tohle to je on. Jakože tohle to je realita, si mysleli. Oni si myslí, že vzhledem k tomu, že natáčí něco tady, vole, na internet, na YouTube, ty vole, streamu, na Twitchi, cokoliv, na TikTok, tak si myslí, že budou dobří herci, no nebudou, to je úplně něco jiného. To je to samé já jsem tady v safe zóně, jsem tady v pohodě, no ale kdybych šel, vole, natáčet film, no, tak ho nejdu natáčet, vole, protože bych, jednak bych si nezapamatoval vůbec scénář, moje herecké výkony by byly trýznivé, no a protože bych byl nervózní. Dá to světlo na ten film, více lidí se na to možná bude podívat, protože tam je oblíbený influencer jako vedlejší role, ale když dáš, vole, tři influencerky do hlavních rolí, bojím se těch hereckých výkonů. A pokud chcete vidět, jak vypadají herecké výkony provedení influencerů... Já bych si dala to kafe. Která z vás mi ho udělá, nebo tady budete jen sedět a vykládat si? Ladu. No co, myslím, že pracovní doba jim začala už před hodinou. On si každý myslí, že když, vole, zvýší takovou tu vlnitost
a zabarvenost svého hlasu, tak je hned z něho herec, ty vole. Já si myslím, že pracovní doba jim skončila před hodinou. Tohle z tebe neudělá herce, to z tebe udělá debila, vole, protože lidi většinou hrajou normální lidi. A nikdo normální takhle nemluví. Takže Leduška je krásný příklad toho, jak to skončí, když někdo, vole, z influencerů, což influenceři jsou obecně známí tím, že nemají žádný talent se mezi nima, tak když si někdo myslí, že umí hrát, protože vole si natáčí videa, to není to samé, kamo. To je krásné přirovnání, jak kdyby si hrál, vole, tady za okresní fotbalový tým a šel ty vole na mistrovství světa. No jasně, je to podobné, no ale nechytáš se. Uvidíme, jak skončí Cool Girl. Bojím se těch herec, nebo nebojím, já se na to těším, ale obávám se, že ty herecké výkony asi nebudou úplně nejlepší,